Need for Speed Most Wanted, tak jak to tady vypadá? Do čeho bych se tady mohl pustit? Ale třeba tady ten okruh, to nevypadá vůbec špatně. Tady vždycky překáží vepředu. Hele, další Audi tady. A BMWčko. Byl to každopádně dobrý nápad hrát po tolik letech Need for Speed. Tady to Most Wanted. Jsem za to fakt rád. Protože je to něco, čeho jsem se fakt nedotk hroznou spoustu let. Tím chci říct, že třeba 10-15 let, jo. A po takový letý době je to fakt úplně takový zvláštní zážitek. Možná, že bych mohl oživit i něco jiného, co jsem hodně dlouho nehrál, ale netuším, co by to mohlo být, protože takový GTA 3 jsem hrál. A jinak, jinak by to bylo i hlavně ty Need for Speedy nejspíš, no. Někdo se nám ztratil tam vzadu. To je na 4 kola, kurva, to jsem si to možná měl líp přečíst. Tak to je super. Jinak já jsem si myslel, že tady ta hra má limit na FPSka. Nemá. Když jsem si zkoušel udělat nový Vine Prefix jenom tak pro srandu, tak ta hra se zapla na tom základním nastavení, což znamená minimálním. A měl jsem tady 500 FPS, ale z nějakého důvodu nějaká volba v tom nastavení tomu nakládá úplně jako kráva a sundá to na těch 80. I když grafika vlastně dělá hovno, takže to nejspíš bude jenom něco pojebanýho v tom engineu. A já jsem i rád, že tady nemá 500 FPS, protože ono se to prej potom i kurví. Například efekty nitra se tady skurví, když je to high FPS. Že jsou zbytečně jako moc dlouhý nebo zase krátký a tak dál. Dá se to popravit mimochodem. Ale je tam potřeba připočítat podle počtu FPS, kolik jakoby má být ten offset těch pixelů a to je zase zbytečný sraní. Kam se sereš? Čtyři kola, ty vole, jestli mě tady něco fakt sere, kromě pětiminutových sprintů a kamer umístěných v debilních zatáčkách, tak jsou to okruhy, které mají 4 kola. Hele, ta zkratka vpravo vypadá dobře. Akorát vůbec netuším, kudy se tam najíždí. Ale, tady se někomu nevyplatilo spěchat, co čuráku? No, popelnice tam byla, no to víš. Tyhle ty bounty, já tak nechci dělat ty bounty, ne, teda ne bounty, milestony, pro mě je to jedna ta samá sračka, takže hele, jako chápu, že bych to měl pojmenovávat správně. Milestony, to zase bude nějaká úplná pičovina. Protože teďko, jak oni požadou asi 4 nebo kolik, už to není o tom, že člověk si udělá kamery
který tam bývají dvě, tři a narazí do pěti policejních aut. Teďko už je to výrazně komplikovanější. Kolik ještě doje tuto kolo a ještě to další, ježiš. Je tady kurva ta zkratka. Zase ty vole, mě bojebe přes tu zkratku, ne to určitě ty čuráku, pojď se. On jede nahoře, po tom mostě. Pak vyjede tady, hele to vypadá až jako moc dobrá zkratka, když to tak nevypadá na té mapě. Takže já ji najdu. Když na ní nezapomenu. Aby tě blesk trefil v týhletý bouřce, ty. Ne, já tady nebudu opakovat okruh, kurva, který tady jedu 7 minut. Na to zapomeňte. Nebudu to tady opakovat, když to tady jedu 7 minut brzo 8. To je ono. Tak zmrdi. Je, dobrý. Dobrý. Ty vole, tak. Kurva. To klouže jak svině totiž, ono je to asi mokrý po tom dešti. No, dobrý, trošku nervy, ale je to tam. Šest osm, dokonce osm, jo, aha. 28 kilometrů, 28 kilometrů a tři kola. Jo, to určitě, to prostě chceš, jet 28 kilometrový závod. A potom se nechat vykopnout v nějakém kole. Dobře. Tak to vůbec. No, 15 kilometrový. No to je takový hezký, no. Ne, ten pěkně skurvený, protože tam má ty debilní zákruty. No, vypadá to, že policajtům se jen tak nevyhnu. Drek ne, to ne. Tohle by šlo udělat úplně v pohodě.
Přemýšlím, jestli se mi odemkne ještě vůbec něco zajímavého, když porazím tady toho přede mnou. Asi ne, protože jediný další možný upgrady jsou na tom, na třetím místě Blacklistu. Ono vlastně je třetí, ne? Kolikrát jsi má čtvrtý? Hej, tak to chci ho porazit. Tam se otevírá ten poslední motor a turbo. I když já to auto už mám v podstatě úplně skoro maximálně natuněný. Podle takových těch dílků, jak tam jsou takový ty pičoviny, kde to ukazuje kolik handling a kolik to a tak. Tak to jsem zvědav, jestli tu další budku dokážu stihnout, když jsem se tady s tímhletím takhle jebal. Ale tak kdybych to projížděl poctivě, tak mi to asi bude trvat ještě díl, ne? Mám takový tušení, že tu budku, ale já ji stihnu. A ani mi to nenapsalo, ať spěchám, dobrý. Říkám si, jestli tady vlevo má být voda a akorát se nerenderuje. A nebo jestli je to prostě tak přesvětlený, že není pořádně vidět. Je tam voda, ale už ji teďko vidím. Aha. Dobrý, tak ono to je jenom takový. Má to takový zbytečně přesvětlovací efekty. Mně se tady dají vypnout, jsem koukal v tom menu, ale to by byla škoda. To k té hře asi už trošku patří, no, že malinko přepálená. Jo, za starých dobrých časů se ty hry přepalovaly jinak. Se přepalovaly na CDčka. No a potom se některý z nich přepalovaly ještě trošku v jiném slova smyslu. Že tam vývojáři dávali tyhle ty skurvený efekty, aby to vypadalo pěkně jako naleštěně a veselé a pak to svítilo krát do ksichtu takhle. Potom 20 let od vydání člověk ani neví, jestli tam vůbec nějaká řeka je, nebo se tam jenom něco nevykresluje. Ještě dva, co? Mám pocit. Jeden, aha. Dobře, měl bych začít řešit ty milestone, jaký tady jsou. To je jako slušná sračka, dobře. To je ještě větší sračka. Tohle není vůbec špatný, já potřebuji kolik? Jestli potřebuji 4, jak je to v pohodě, já potřebuji 5. Co bych udělal? Tuto, tuto, tuto. Stutím a potom... Potom asi tuto, no. A začneme kamerama. Ani se nedíval, kolik je tam rychlost potřebná, ale co s tím už, no. Ne, že by to pomohlo, jo, se podívat prostě, člověk stejně jede tak rychle, jak jenom dokáže. No, ale očividně v pohodě. To je málo.
Já už chápu, no, ono je to takhle debilně, ale to není problém. Co tam bylo dalšího? To byla další kamera, že jo? ...285, to už není taková prdel, ale uvidíme. Každopádně na ty milestony mám nízkou tu, heat level. A to není vůbec na škodu. Líp se bude zdrhat. Jo, no, já jsem to měl trošku jako použít dřív to nitro. A ne takhle pozdě. Kolikže to je? 285, to není zas až tolik na takovýhle rovný silnici. Je to trošku problém, hele. Chce to malinko dřív vjet, takže ten jejich spawn na ten pěkně seru. Trošku dozadu. A taky. Takhle. Jo. Dobrý, tak jo. To by byly tři teda. Ale proč jsem vůbec začal řešit bounty? Já jsem je začal řešit kvůli tomu, jestli mám jezdit závody, kde jsou policajti nebo ne. A myslím si, že teďka oficiálně můžu. Ale tady ještě nějaký pěkný takový, jo, ten už je splněný. Teď bych udělal klidně tuto. A když tady budou policajti, tak stejně bych je musel někde hledat. Takže tím spíš líp. Tady to vůbec není o maximální rychlosti na tady těch debilních tratích, kde je to takhle schválně v zatáčkách. Tady je to prostě od té akceleraci, no, do zatáček. To není špatný na to, že tam byl ještě crash. No jasně, to je jaký boží tohle, to je úplně skvělý, ty vole. No to je ono, pěkně na dálnici. To bude nějaká pas, no jasně, že to je zase za skurvenou zatáčku. Tady to naštěstí asi nebude tak hrozný, ne? To je úplně v pohodě. Policajti furt nikde?
Ale tady. Unit. Ty vole, kurva, kolik tady toho ještě se mi přisere do té cesty. A teď uhněte, já to tady potřebuji rozjet trošku. Tak to vypadá, že je tam ještě jedna, pak bude konec. No, každopádně já mám pojištěný vítězství. Už jenom tím, že jsem první, těm ostatním se to odpočte. Dobře, takže 8 minut se tady honit. Ale současně taky uniknou do 2 minut, tak uvidíme, co se povede dřív. Klidně bych zkusil ten únik. Je to level 1, takže to nebude žádný velký problém. Stačí jenom zmáčknout levý, ale ta je to, že jo. No, oni se nějak drží, svině. Hlavně, že když potřebuji dělat milestone někdy, nebo bounty, tak ty kretény musím furt držet za sebou, do nich vrážet nebo něco, protože nejsou schopní se mě sami držet. Najednou to problém není. To si děláš prdel, ne? To si děláš prdel. To snad není možný tohle. Ty. To je taky něco, co dokáže v té hře tak strašně nasrat. Když se záhadně objeví auto úplně těsně, snad milisekundu před koncem toho cooldownu. No, tady končíme. Honičku, parchanti. Takže bounty by měla být. Jako tady ta jedna. A chybí mi dvě, že jo? Jo. Osm minut, no. Bych mohl splnit... Čekaj, já tu nemám jednu kameru, jo, ještě. Jak to, že ne? Co mi dělal, ne, snad? Nebo ne? Nebo jsem byl tak pomalej nějak, až jsem si to ani nevšiml. No.
8 minut a... No, oni tady zbývají jenom 3, no. Jako tohle je absolutně nereálné, to bych musel mít... Heat level 4 nebo 5. Tyhle ty dvě by šlo vyzkoušet, takže prostě vrážel policajtů. A hrát si tady s ním 8 minut, no. To zvládnu. První. 32, jo, ty vole. Tohle jak jsou pomalý prostě. Z ničeho nic. Že občas je potřeba i brzdit na tom prvním levelu. Zase, ty jo. To je jak takový tamagoči tady dostat. O který se člověk musí starat. Rychle. No tak, někdo. Tady někdo je? Mi to ukazovalo, ne? To je v prdeli. No tady, no dobrý, no, tak jsme se našli, dobrý. Super. Tak pojďte čuráci. Jo, vrážet do těch aut taky bych měl. Dobrý. Tamhle je další. Kamiony se ale bohužel nepočítají, to je škoda. Osm minut je hrozně dlouhá doba. Nemůže se mi to jednou povést, jo. Nemůže. Akorát v tom dragu se mi to povedlo, ale to bylo naskriptovaný, jo. Neschopný, debilové jsou to. To dám dřív těch 8 minut, než tady nějaký vrážení. Tak, vypadá to, že to tam je. Pokud se tady zase náhodně nespavne nějaký blbý vozidlo. Což znamená, že by ten kokot mohl chtít to, ne? Zúčtování. What the f? By to psalo milestone completed. To byl jediný důvod, proč jsem zdrhal. Měl bych pokračovala dál? By to psal nějaký power strikey nebo co? Aha. No, tak to je dobrá sračka, no dobře. Tak jo, tu bounty jsem si vyřešil mimo kameru, stejně není na co koukat tam, to je akorát tady jezdím s policejtama a kurvuju u toho, protože to stojí úplně za hovno, jak oni mají ty rychlý korvety, by se z toho fakt jeden posral. Potom tam přijede ten Cross, ten jejich šéf. Já ho poznám, protože on má pocit černou korvetu, ti ostatní mají bílý korvety. A ten tam taky ještě do toho dá další bordel, to je strašný tohle. Tak, Ronnie tady nechce, koukám nic extra špatného. Jeden takovej středně dlouhej okruh a dva kratší sprinty, takže to je úplně v pohodě. Co pa to řídí? To je Aston Martin? Pokud vidím správně. Nebo něco jiného? Mám pocit, že jo. Tady makruje, že zničí level 1 policejní auta. Prosím tě, Ronnie, on se zničí sám, když si ho chvilku nebude všímat. Level 1 jsou úplně čurácí. Proč tady mám modrý auto, když... What the fuck? Jsem barvu neměnil. Tak jo. Je na čase ukončit tvoji kariéru, abych si mohl koupit motor, ten finální Super Ultimate. Zatím toho vypadá, že ale skončí moje kariéra, jestli pojedu takhle pomalu. Hele.
To je v pohodě, to je v pohodě. Pro jistotu vyšší akceleraci, protože to vypadá na zatáčkovou trať. A jsou tady tři kola, jo, skvělý. Dobrý, tak využiju první a druhý na to, abych si to natrénoval a třetí bude v pohodě, že jo, kurva, to je začátek. To nebylo chytrý. Je úplně zbytečný to. Dobrý, OK. Nejsem rozehraný. Protože ta první část toho videa byla včera. Já jsem k té hře sednul prakticky teďko. Včera jsem si akorát připravil půdu. Ono to půjde. Tak. Já vím, že tady nevydržím dlouho v tom vedení, protože já o té tratě vím úplnou píču. Ale to nevadí. Taky by nebylo od věci si trošku přidat monitor. Jasně, to zní jako nějaká super ultra výmluva, co, ale já to mám fakt nějaký na málo. Počkej, zkusíme to přidat. Řídit a přidávat. Dobrý. Hele, ono to docela jde. No a potom, že prej muži neumí dělat víc věcí najednou, jak říká ženský, ha? Co, kdo tady umí přidávat monitor a řídit, co? Sice jsem druhej, ale to nevadí. Už je to srebej druhej, kurva, už je druhý kolo, dopíč, jo, chce být vepředu. Já tady na této hře nejspíš odejmu svoji klávesnici. Protože nevím proč, ale přijde mi, že když víc tlačím do té šipky dopředu, tak to jede rychlejš. Takže ty šipky si už tady zažili jako docela temný časy během hraní tady té hry. Kurva. Já zase řídím jak úplný kokot. Měl jsem takový tušení, když jsem koukal na to, co on chce. Ten okruh a ty dva sprinty, že ten okruh bude nepříjemný. Tohle je v prdeli. Dobře, tak tady ten pokus budeme brát jako prostě trénink, jo? Rozehrání, poznání tratě. Žádný stres teďko. Nevím čím to je, ale přijde mi, že mám hrozně líný auto. Dobrý, to je poprvé, co jsem tu zatáčku projel nějak normálně, aniž bych se tady opíral o zeď. To
Tohle mě hrozně sere tady to. To mi úplně strašně sere, ten skok. Asi není šance, že by počkal před cílovou čarou, co? Ne, dobrý, ono to skoro vypadalo, že jako si řekl, že mě nechá vyhrát. Jasně, dobrý, v pořádku. Dvě věci. Ta první je, že to chce být z kofeinu, naštěstí už mi začíná stydnout kafe, což je úplně skvělý. A ještě by mohlo být trošku víc chladnější. Druhá věc je, že možná, že ta akcelerace mi je docela k hovnu, když to vyakceleruje úplný hovno. Možná bych to nechal takhle. A to nitro, to už jsem taky dlouho naladil, co? A to bych nechal, jak je, mě to docela vyhovuje. Tohle to není tady nějakýma posobníkama, to je tím, že řídíme úplný kokot. Ještě mi někdo dal bedny do cesty. Aby tohle to nebyl další Rubber Band Earl, u toho závodu jsem se úplně příšerně nasral. To je ono, to je ono. Udržet si klid, rozvahu a tempo. Skurvená část tohle. Skurvená část. Nesnáším tuhle tu část, ty vole, který... No to mě fakt ale posel. To zase nikdo musel být při tvorbě té mapy úplně skurvený, vylízaný kokot? Komu to prospěje tohle, že tady nějaký blbý skokánek, co? Opatrně, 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 opatrně. To prdele. Poser to, čuráku, narvi to někam do zdi, protože já bez tak na chvilku udělám něco podobného. No, vím dokonce úplně přesně kde. U toho blbýho skoku, že jo? Já nevím, jak to udělat normálně, asi přibrzdit. Hele, hele. To je možná, už začínám na to přicházet. To je možná to kouzlo, přibrzdit. Ještě předtím neskočím, ne brzdit až potom. To je ono, udržet si. Cokoliv, co teďko dělám. Protože něco dělám líp. A nebo mám prostě jenom z prdele kliku. To je taky možný. Moc pospíchám, tyjo, měl bych víc brzdit, protože přibrzdit a projet to v pohodě je mnohem lepší, než to narvat do té zdi. Tady taky.
Já se hrozně moc naštvu, jestli to dopadne blbě tady toho. Těsně před koncem. Dobrý, už jsem na to přišel. Tak, blbý skokánky, je to tam. Co to tam má za nápis vzadu? No, doufám, že nebudu mít šance si ho přečíst. Čukni si mi ho vejfuku, čuráku. Jo, moje oblíbené zatáčky, dobrý, tak tady se budu pěkně, jestli nechám doplnit nitro. Protože tady je úplně zbytečný ho používat. Tady ta zatáčka se dá taky krásně projet takhle. Tak. Kurva! Uni ty sračko. ČR 66%, dobrý. V pořádku. Nenechat se to odebat žádnýma zatáčkama. A držet to. Pičo, kurva! To si děláš prděl, vole, to si děláš prděl! Bacha na to. Sakra, zase dělám nějakou chybu, že mý auto je magnetem na tyhle ty NPCčka. Nevím proč, přijde mi, že někdy se jim vyhýbám úplně mistrovsky a někdy to je prostě hrozný. Co to je kurva za trať, jsem si to všim do piči, co? Tohle to dělal nějaký sadista, že jo? Zase nikomu nevyšla kariéra sériového vraha? Tak si řekl, tak půjdu dělat skurvený mapy do Need for Speed. Lidi budou trpět taky tak. A možná ještě víc. To je okruh? Já myslím, že to je sprint? Co? To je jako ta první zatáčka přijde ještě jednou? Nestačilo předtím? Moc čumím na minimapu, potom mi unikne, že mám zatočit. Ono je hrozně ale důležitý, čím je na tom minimapu a dívat se, co přijde za zatáčku před. Teda
chápem se, kurva, nemůžu se soustředit na mluvení teďka. Tak. Tady zase někde ten hnus. Jo, uchylárna totální prostě. To se tady jako ty bedny respavly za to jedno kolo. No, obávám se, že tohle to nedopadne dobře. Nevadí, no. Dobrý, aspoň jsem poznal trať. Ale furt z téhletý trati mám lepší pocit než z té první. To bylo úplně strašný. Aspoň to není tak dlouhý. Troška dalšího kofeinu, to spraví. Přemýšlím, jestli je dobrý nápad tady takhle skákat, jo. Nevím, asi je to v tomhle případě jedno. Mnohem víc kritický moment je právě tady. Tady už vím, že je zbytečný nitrovat, protože tady přijde tady ta nádherná zatáčka. Tady už ovšem není zbytečný nitrovat. A projíždě to tady tím středem je ta největší píčovna, jaká se tady dá udělat. Ta druhá část je v pohodě, tady ten začátek je takový na hovno, no.
A je to tam, a je to tam! Táhni, cucáku. Běž do prdele. Ty i ty tvý debilní skokánky a úchylný zatáčky. To už asi taky mám. Co je tohle to za debila teďko? Bull, Tak doufám, že má červený auto. Sprint races, Když nebudou 10-minutový, tak mi je to úplně jedno. Tak, teď si namontujeme ty úplně nejvíc ultimátní díly. Prachy na to mám, tyjo, motor za 100 000, skvělý. A už je to úplně na maximum. Ještě akcelerace, no, by tady mohla být malinko lepší. Ale už asi není co s tím udělat, protože... Jsou tam ty úplně nejlepší díly, co tady můžou být. Jsem úplně nechtěl, moment. Chtěl jsem se ještě podívat na ty pneumatiky, kdyby náhodou. Ne, už tam jsou namontovaný taky. Já jsem to předtím musel přetříkat kvůli tomu heatu. Mám pocit, že tam bylo něco takového. A že to mělo tuhle tu barvu. No, tady už taky nic zajímavějšího nenajdu. OK. Takže nový motor, jo. Jo, věřím, že to pojede dobře. Takže 8-5, to není špatný. Bounty je, A jo, nechybí mi tolik. Takže, jdeme se podívat na ty závody. Speed trap, klidně na začátek, to tady si krásně vyzkouším, jak to jede teďko. Jede to dobře. Ne, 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 co to je? Co se to tady děje? Kurva, znova. Já se na to vyseru. Ještě jednou.
To je ono, tak. První s dobrým náskokem. Přesně tak to má vypadat. Pojď další, někam sem, dokud jsem takhle rozjetej. A škoda, ono to je za zatáčku. Ty vole, ono je to takhle debilně, jo? Ale dobrý, už to vypadalo jako katastrofa, i tak mám 300 náskok, ne 200. Tak, to by bylo. Super, co tu máme dál? No, 8 závodů to není prdel. A čekal bych, že v této době už ta hra bude chtít třeba 10, takže naštěstí k tomu nedošlo. Ha, to je takový pěkný drag, co? Takový pěkný, rovný, ani moc zatáček tam není. Ne, ne, když tak až ke konci, já se nebudu tady rozčilovat teďko. To je kurva dlouhý, 19 km. No, nezbyde mi nic jiného, než to udělat dřív nebo později. No, co teď? Ty vole, že bych fakt jel 20-kilometrový. Stejně to budu muset udělat. No, až dohraju ty Need for Speed Most Wanted tyhlety, tak pokud bych se pouštěl do nějakých dalších, tak to rozhodně budou Pro Street. Já už je tady mám i připravený a vyladěný a všechno. Ale taky jsou tady jiný hry, který bych se rád zahrál. Resident Evil 4 jsem si včera koupil. Ale musím říct, že po tolika letech ty Need for Speedy jsou strašně osvěžující. Zvlášť tyhle ty starý, ty nový. Nevím, jestli by byl dobrý nápad je zapínat. Nebo vůbec kupovat. Pokud by si to vůbec někdo chtěl kupovat, protože mě třeba úplně příšerně sere, když tam někdo na nějaký launcher. Já můžu rovnou říct, že jestli se mám jebat s nějakým launcherem, tak já si většinou vyberu takzvanou cestu Jacka Sparrowa, protože je to prostě jednodušší. Ty launchery tam furt dělají nějaký posraný bordel. A nikdy nezapomenu na to, jak Ubisoft ve svým launcheru jednou hardkodoval verze ovladačů. Myslím, že to bylo něco jako Nvidia ovladač nějakých 390.17, teďko jsem si to jenom vymyslel to číslo. A pokud člověk měl jiný driver než třeba tady ten a nějaký jiný dvě podporovaný verze, tak tam byla non-stop hláška v rohu. Nepodporovaný grafický ovladač. Těm čurákům třeba vůbec nedošlo to, že když já to hraju na Linuxu, tak mám úplně ten samý ovladač, ale nikdy není třeba .17, ale je teď třeba .19, tak je to úplně ten samý driver. Protože nikdy, Nvidia nikdy nedávala stejný název, nebo stejný označení driveru napříč platformama.
vždycky se to malinko liší. Od té doby slovo launcher. Těžký vyslovit nebo vůbec na to pomyslet. Sračka. Já taky jsem si od té doby nekoupil jedinou Ubisoft hru. To asi nebude úplně náhoda. Ne? Ale skoro mám i pocit, že od té doby jsem ani nechtěl hrát žádnou Ubisoft hru. Prostě některé společnosti a některé lidi mají to čuráctví přímo v krvi. Jo, a EA má ten, ne nějaký svůj origin, je ale zajímavý, že já jednu EA hru mám a tam žádný launcher není. Je to Dead Space. Nebo to nebylo EA, nebo kam patří ten origin? Já mám za to, že patří do EA, ne? Protože jiná hra, myslím, že to bylo The Way Out, taková ta kooperační, tak tam měla origin. Krávo, dobrý. No nakonec to docela rychle uteklo těch 20 km. Když tady člověk pičuje, tak to vždycky rychle utíká, co? To bude asi bude chtít nový lak, no, ale jinak dobrý. Jsem skoro na konci hry, ale mám 62%. Já fakt si asi budu muset někde vyhledat, jak tohle to má fungovat, nebo co to má vůbec značit. Ne, maximum, já si ty policejní chci nechávat až nakonec, protože, jo. Já mám teďko heat level 5. Já když teďko půjdu dělat závod, který má policejty, tak já se tady s nima potom budu 20 minut honit. Protože to se nedá jen tak se třást. To skoro už vůbec nejde se třást. Já nechápu, jak některý lidi snad mají i Heat Level 6 a dokáže úplně v pohodě zdrhnout. Respekt, protože já se prakticky nehnu a to mám Audi A4, což je takovej Most Wanted tank, se tomu říká. Že to jako má fakt sílu odstrčit i ty SUVčka někdy. Ale abych teďko začal přemýšlet, že bych zkusil ten drag. Ty vole, já to dám, kurva. Vyhlašuju oficiální konec drag závodu. V mý Need for Speed kariéře. Oficiální konec. Pokud mě k tomu nedonutí nějaký rival,
Tak tady už nebudou jediný drak závody, už nikdy. Ban. Tady ten skurvený shit se tu oficiálně banuje. V mým hraní Need for Speed. Tak, dobrý. Já nechci dělat ty kruhy, a OK. Ta mapa nevypadá špatně. Tři kola? Takhle dlouhá trať? Ono to bylo něco kolem do 20 km, mám pocit. Krát tři nejspíš teda. Že to bude tak na 10-15 minut závod. Už se těším, až to na konci třetího kola poseru. Tohle tohle je ale asi hodně dlouhý okruh. To mi z toho prasne čurák, jestli to potom skurvím na konci. Naštěstí tyhle ty okruhy, když už teda, tak jsou dobrý po dálnici. Než v tom městě, to mě tam hrozně sere. Já se těším na ten soundtrack z těch Pro Streetů. Má tak skvělý soundtrack. Já doteď, po všech těch letech, mám plno písniček z Most Wanted normálně v počítači, v telefonu, už prostě strašně let. Od té doby, co jsem tu hru hrál poprvé. A ani po těch letech se to neoposlouchalo. To bylo teprve jedno kolo? To není špatná zkratka tohle. Tohle je úplně piču zkratka. Tak tam už nikdy nepojedu. To za to fakt nestojí. Zapomněl jsem na jednu věc. Tady víc využiju top speed. Tak a tady někde byla ta divná zatáčka, já jsem si zvolil tu pravou cestu, což byl v podstatě pravý úhel, takže to neudělat znova potom. No to bylo asi až někde na konci. Tady ne? To bylo ne.
Hele, já jsem tady sám na tom, na té trati, nebo kde se vyjde ten zbytek. Mě to teda extra nevadí, jo, a tady ten závod fakt nechci skurvit, když je takhle dlouhej. Spíš doufám, že kvůli tomu, že jsou takhle vzadu, jim ta umělá inteligence nedá potom nějaký brutální boost. To by bylo pěkně hnusný, ale tady to bylo. Tady to hlavně neskurví, dobrý. Jebat zkratky. Dobrý, když si tady ten náskok udržím v tom městě až na tu dálnici, tak tam už jim ujedu úplně. Tam už to bude pojištěný to vítězství. Akorát se tady vymotá tady těma píčovinama. No to jsem se právě bál, že se vrátí. Kurva takhle. Nesmí čumět na minimapu. To jsem se bál, že najednou se objeví ve zpětně zrcátku. Tak to nejhorší, to by nešlo tuto. Tady ještě ne nitro, tady je to... Tady se musí hodně brzdit. Tady to bude, tady je ono, to je ono. Musí teď začít pršet, zrovna teď. Ale já si toho za sebou budu hlídat. Jakmile něco zkusí, tak nitro. Nebo jakmile něco poseru já, tak taky nitro, OK. To zní jako plán. Jsem se ohlídal tolik, že jsem zapomněl čumět na cestu. Co pasy vybereme teďko, počkat, takže vlučovací metodou, asi stejně budu muset udělat tohle. Navíc je to bude to samý, jenom na druhou stranu. Cože? No tak to, když už to znám, tak... Tak to si to schválně vyzkouším. Tohle je zajímavý, ale se mi docela líbí ta myšlenka, že stejný závod, ale já prostě opačně, no. Ono se mi to líbit přestane, jo, až mě to za chvilku nasere, protože přemýšlím, ale přijde mi to horší takhle na tuhle tu stranu, protože tady si udělám pěkný náskok a potom to bude v tom městě. To není úplně dobrý. Ale ten to tam skurvil, skvělý. Já skoro taky. To už není tak skvělý. Já nesnáším tyhle ty dálnice, kurva, toto neumí postavit rovně.
Říká se, že když je někde zatáčka, takže tam byl nějaký barák nebo něco, no tady byl prostě jenom někdo čurák. A nebo měl křivý pravítko. Tady by ta zkratka možná byla lepší, ale... Ne, už ne. Nebyla. To brždění by za to nestálo. I když to připojení do toho zpátky do té tratě je lepší, tak to za to nestojí. Děláte si prdel? Já v tom zpětním zrcátku nemám chuť nikoho vidět. Ha, debil. Do čeho tam mohl narazit, i tam nebylo vůbec nic? Kurva, protisměr, No, kdyby to bylo aspoň rovnější, no, ale asi si řekli, že kvůli vyváženosti to tady postaví stejně na křivo. Jako vedle. Počkej, tohle má jenom dvě kola, bacha na to, aha. Jo, a všiml jsem si, že těsně co jsem to dojel, tak mi skočil heat level na pětku. Já myslím, že mám pětku, asi jsem neměl. Víš co, Razore, jdi se vysrát. Vyřídíme si to potom na silnici, až porazím toho čuráka, který... Vlastně mi už zbývá jenom tady ten jeden a potom už Razor. Aha, no proto on je tak nasraný. Jdu si pro tebe, svině. Ne minimum, ale to bych taky mohl udělat, ať to utíká, tyjo, ať. Ne utíká, tyjo, spíš. Prostě ať je tu progres pořádnej, tyjo. Už se těším, až toho zmrda porazím. To tady dal kdo tohle? Co je zase tohleto? Počkej, ale tady by se mi nehodilo do takovýchhle zatáček. No, tohle bude lepší.
Dobrý, dobrý, ale to není špatný time bonus tohle. Když to nepíše, abych si pospíšil, tak jsem v pohodě. Teprve 64, já jsem se ani nedíval na to, jak je to dlouhý, ale asi to není jako úplně krátký, no. A starý známý zatáčky. Tady ty mě kupodivu až tolik neserou. Tady je hodně prostoru manipulačního. To je nějaká blízká budka, ne? To se vlastně někdo splet. Teď má takový time bonus, že kdybych tady jel na jedničku, tak to stihnu dojet. Tak divný tohle. To je nějaký divný, takže tady bude nějaká pas, ne? A další budka bude za 15 km určitě. Tak je to asi prostě jenom jednoduchý. Tak. To máme kolik? 5? Už 4? 5? Hele, Monte Progress jde docela jako dost dobře. To není vůbec špatný. Maximum to ne. Taky. Já nesnáším knockouty, ale knockouty, který mají 28 km, tak ty obzvlášť nesnáším. Knockouty, který mají 16, jsou taky na piču, ale dá se to asi přežít. Při nejhorším bych tady zkusil ještě ten, ne, ne. Je ono je to tak lákavý, to je jako nějaký, takový to dirty pleasure prostě. Kdo ví, třeba dneska zatáhnu rolety, zasu všechny světla. Podívám se, jestli se nikdo nedívá, a potom si tady budu jezdit dragy. Huh? Ne, to nejspíš ne. No je hned klidně prší, nebo co se tady leskla ta vozovka, nebo mi to přišlo? Tady to Carrera GT bude mít možná problém se udržet na silnici. Ne?
Já tady byl až moc posranej, tak jsem začal brzdit moc, no. To ve druhém kole bych to dělat to asi neměl. Neser mě a padej zpátky. Řekl jsem, padej zpátky. Dobře, neudělat tu samou chybu. Když tak se schovat nitro nejspíš. Co zkusím, nejde to projet naplno. Nejde to projet naplno prostě, kurva nejde. Nedá se to projet bez brzdy. Tak to jsem se ale fakt nasral. To si děláš prdel prostě, to je... Do prdele, do prdele. Já vám ukážu, vy smrdí. Čím to je, že vám to jede víc těch kretenských zatáčkách na dálnici nebo co? Já jsem tak nasraný, že... Jak to, že jim to tam jede tak dobře? Na to bych radši nehrabal. Já už jsem zvyklý, že se to chová, tak jak se to chová. Chtěl by to vyřadit tu karéru, no. Ta tu dělá problémy. Taky líp zvládat tady tu zatáčku, dobrý. Ve druhém kole zkusím tu druhou cestu. No přesně tohle se mělo stát při posledním kole minulého pokusu.
Ty už do prdele, Carrero. Ať začne pršet, třeba. Ale kež by se tam, jak se tam teď rozsekali, kež by ho předjel ten jiný debil a vyřadil tu Carreru. Že on je druhej, to je ten Hildebrand, ne? Tak se ukáž, kdo tam zůstal. Ale něco modrýho, to není ta Carrera. Ty vole, držím se prvního místa jak nymfomanka Péra. Snad to vydrží až do konce. Jo, dobrý. Vyčerpávající knockout. Kolik je teďko? Jestli chybí už jenom jeden, abych ho klidně nějaký zajel ještě. Dva, co? Budou chybět. Minimum, ovšem, co mě tady sralo? Hele, ty to je docela krátký. A ne, to na tři kola, už vím, co, proč jsem si to... Ticho. Hubu držet, jo? Kurva. Tak se to dělá. A teďko bych ty dragy banoval radši. Zapamatujeme si poslední drag, který jsem kdy v životě odřídil jako ten, který jsem zajel jak úplnej borec. A už to nikdy nechci dělat. Ty krávo. To mě asi osvítil nějaký anděl skillu nebo co. No, to je otázka, jaký jsou tady bounty, nebo teda milestony? Potřebuju 4? 5? 5. Máme 1, 2, 3. A sračky, no, super. Tak tady bych to klidně zalomil. A já se tady připravím potom nějaký bounty, pokud jenom odjezdím závody. A ten už ani nevím, jak se jmenuje, on je to není důležitý, protože na tom druhém místě stejně dlouho nevydrží nějaký bull. Ten půjde ke dnu. Tak zase příští u dalšího Need for Speed. Most Wanted.